jdeme na to. Tak jo, zdarec Zoši, já vás vítám u nového videa, tentokrát to není ze série Road to Glory, ale teďka to vezmeme trošku vážněji. Chci mluvit o víkendové lize. Ano, o Foot Champions. O hře, která se za poslední dva roky představuje jako eSport Gaming. Už mě nebaví mlčet, už to prostě potřebuju předat dál ten názor, já věřím, že několik z vás se mnou bude naprosto ve všem souhlasit. Nebo aspoň ve většině. S FIFA 18 přišly velké očekávání, už jenom proto, že FIFA 17 ve Food Champions nestála za moc. Všichni jsme se modlili, aby FIFA 18 nebyla o tom stejném. Bohužel můžu říct, je to naprosto stejný, možná i horší. Věci, které se děly ve FIFA 17, se stávají i ve FIFA 18. Stále je v té hře několik nedokonalostí a nehotových věcí, kvůli které by neměla být FIFA eSport Gaming. A my si těch pár nedokonalostí teďka všechny rozebereme. Začneme asi první věcí, a to bude AI Defending, který mě vadí asi ze všech možná nejvíc. Co znamená AI Defending? AI Defending znamená to, že počítač ovládá tvoje hráče nebo soupeřovi hráče, aniž by ho sám ten hráč nebo já řídil. Vadí mě na tom konkrétně to, že když například útočím, tak soupeřu v obránce, který není nakliknutý, tudíž ho můj soupeř neovládá, sám od sebe blokuje střely, sám od sebe skáče do střel, skluzuje a předvádí obrané zákroky ve Sám od sebe odebírá míč, aniž by ho kdokoliv ovládal. Toto ve hře eSport Gaming, ve hře, která se představuje jako eSport Gaming, Nesmí existovat, neexistuje, že někdo, že počítač za tebe v eSport gamingu ovládá hráče. Dále je to taky případ, kdy já bráním a najednou odražený balón, jakýkoliv random odražený balón, můj předtím nenakliknutý hráč sám odkopne balón do, do, autu, i když má dvě sekundy, tři sekundy prostor na to, aby si zpracoval balón a konstruktivně to rozehrál. Ne, automaticky se to přepne na něj, což je v pořádku, jelikož dostal balón, ale z ničeho nic se naklikne střela, kterou já, na kterou já nešáhnu. V tom případě já přijdu o balón, a soupeř může znova útočit jenom tím, že random automaticky, já nevím, to je někde mezi neb nebem a zemí se odkopne balón, přepne se hráč a můžu ji znova bránit. Potom je tady jedna věc, kterou známe naprosto všichni. A ať mi nikdo netvrdí, že to v té hře neexistuje. Je to kickov glitch. Kickov glitch pro ty, co neví, co to znamená, tak je gol po rozehrávce. Já si myslím, že v téhle FIFA nebo v té předchozí se to stalo naprosto každému. Stává se to hráčovi, který to zaplo poprvé, stává se to, stává se to hráčovi, který je průměrný v té hře, který je trošku nadprůměrný a který je například top 100 hráč nebo profesionální hráč. Není možný, tohle není náhoda, aby se hráčům stávalo to, co se stává ve FU Champions, nebo už to funguje i v divizích, i v draftu. Jedná se o to, že soupeř nebo vy se úplně jednoduchým způsobem dostanete zakončení po rozehrávce. Několikrát se mně už stalo, nebo určitě i vám, kdy prostě soupeře, soupeře drtíte, já nevím, 25 nebo 20 minut in-game, minutách, máte tuším třeba 6 střel za tu dobu, soupeř nemá ani jednu. Strašně se nadřete na gol, snažíte se kombinovat, snažíte se procházet tou obranou, snažíte se najít perfektní finální přihrávku za obranu. A když se vám to povede, sítíte gol, 1-0, rozehrávka, bum. Hned z rozehrávky se tvůj soupeř nebo ty úplně jednoduše dostane ke střele. Nemusí zrovna skončit golem, ale prostě z té rozehrávky tam něco takového existuje. Při rozehrávce právě se děje to, že ti obránci jak kdyby přestali bránit a všichni couvají směrem dozadu. Přepínání hráčů se v té chvíli změní na úplnou loterii. Naprostou loterii, Hoši. E, někdo mi na streamu posílal, posílal odkaz na Nika, který taky streamuje FIFU, taky hrává Food Champions, všichni určitě znáte, nebo většina z vás určitě, který bránil. Tam, se to, tam to, bylo úplně nádherně ukázaný. Který bránil s obráncem před vápnem co 2 až 3 metry, šel na něho soupeř útočník, protihráč potřeboval si přepnout na druhého stopera a z toho stopera se mu to přepnulo na krajního záložníka ve formaci 4-2-3-1 na toho levýho. Takže, takže z jedné strany z pravýho stopera se přepne hráč na levýho záložníka. To přepínání hráčů byla, byla chyba i v minulé FIFA, ale já bych řekl, že v téhle FIFA je to snad ještě horší. Já přepínání hráčů tady fakt jako nerozumím. Absolutně jsem to doteď nepochopil a to tu, hra, to tu hru hraju prakticky od dne, kdy to vyšlo a furt se nepřišel nepřišlo na kloup. Stále to automaticky random přepíná hráče ze stopera na krajního záložníka, z krajního záložníka přes druhou stranu na pravýho obránce. Nerozumím tomu. Dále, co mě vadí, jsou obrané zákroky, které neodeberou balon. Bavíme se o hře, která je založená na kompetitivním hraní. V téhle hře by neměly fungovat věci, některé věci, které fungují z reálného fotbalu. Aspoň ne v takové míře. Na, určitě jako se stane, že když odebere, když odebere balón v reálném fotbale někdo obránce útočníkovi, tak se ten útočník k němu může dostat zpátky. S tím nemám absolutně žádný problém. Ale v téhle hře to funguje tak, že to není za jeden zápas. E, že to není jednou za zápas. Kdy ty naprosto perfektně načasuješ obraný zákrok, odebereš balón, ale najednou je z toho další protiútok soupeře. Ty vlastně obraným zákrokem, perfektním obraným zákrokem, kdy si soupeře navedeš do nějakého prostoru, aby se odebral o balón, pošleš obraným zákrokem, nějakým způsobem ho nakopneš tak, nebo nějakým způsobem se vám to zamotá takhle mezi nohama a tvůj soupeř se dostane ještě do lepší pozice, než byl předtím. Tahle věc naprosto perfektně funguje i ve vápně, kdy prostě si všimněte 80. minuta a ty obraný zákroky nejsou obraný zákroky. Vy potřebujete odebrat balon na 4 krát, abyste to získali. Na 4 x během 3 sekund. Na metr krát metr prostoru, jo? Takže tam v tom momentě se to přepná na úplný paintball. A během pěti sekund absolutně nevíte, která bije. Můžete spamovat to kolečko, jak chcete, ale nic se prostě neděje. Soupeř má stále u sebe balón. Další věcí, která mě štve, a v FIFA 17 fungovala, ale v téhle FIFA bohužel nefunguje, je prostorové bránění. Co si pod tím máte představit? Prostorové bránění beru jako něco, kdy bráníš dobře v prostoru, vykrýváš prostor za účelem toho, aby chytil soupeřovou přihrávku prostě v prostoru. V téhle FIFA je naprosto jednoduchý, je to easy, strašně easy, držet balón. Opravdu držet balón je v téhle FIFA strašně jednoduchý. To by se může stát, že prostě 10 minut v tom zápase budeš lítat, mluvím o in minutách, ale ten balon prostě nezískáš. Ale jakkoliv můžeš přepínat hráči, jakkoliv s nima lítat, může mít, může mít pace kdokoliv, jaký chce mít, ale prostě ty ten balon v tom prostoru nezískáš. Nebo to funguje fakt v malé míře. Fakt jako v malé míře ve FIFA 17 to bylo udělané podle mě líp. Nevím čím to je, že v 18 tohle prostorové bránění prostě nefunguje. Dále tady všichni známe už i ten poměr střel v těch zápasech. Já si myslím, že několikrát se to stalo opravdu všem. 15 střel za zápas. Váš soupeř 3 střely. 2-1 pro něho. Drtíte soupeře celý zápas. Naprosto celý zápas. Jeho golman se najednou promění v supermana. Dostáváte se do perfektních příležitostí. Vykombinujete mu obranu. Celou obranu. Dostanete se Pětkrát, šestkrát, tváří v tvář jeden na jednoho golmanovi. Noha, ruka, dřevno, tyčka. 45. minuta, 90. minuta, protiútok, bum, prohráváte, neuděláte s tím absolutně nic. I když váš soupeř se 85% zápasu nebo 90% zápasu nezmohl na nic a sotva si vyměnil pět přihrávek na vaší půlce. Čeho jsem si dál tak, že jsou trošku OP střely za vápnem, ať už jsou to nártem střely nebo technické střely, kdy prostě to jsou někdy střely fakt jako z vysvobození. A fungují jak z otočky, když váš hráč je obsazený nebo soupeřův v je obsazený, vy mu stojíte přímo za zadkem a on do toho z otočky plácne do šibenice. Daleko, mně přijde daleko jednodušší vystřelit za vápnem než jeden na jednoho s golmanem absolutně se mně nelíbí to, že když se pěknou kombinací nebo prostě kombinací, kterou má, která má hlavu, která má patu, dostanete přes soupeřového golmana takřka ve 100% šanci, to ten golman chytne. Ale jakmile vystřelíte za vápnem nějakou random střelu, jako fakt úplně naštěstí, ten golman to vpustí. Proč? Proč tohle funguje? Proč nemůžeme ve 100% šancích dávat góly? A v šancích, které jsou takřka 50 na 50, možná i v menším poměru, ty góly prostě dáváme. A nebo je dostáváme. Takže zkráceně to byl můj pohled na víkendovou ligu, aka Food Champions, aka eSport Gaming, aka kompetitivní hra. FIFU jako herní sérii naprosto miluju. Zbožňu můžu ji hrát celý rok. Jenom bohužel tohle ten dojem trošku kazí z toho. Ta FIFA je vymýšlena naprosto perfektně. Ultimate Team jako mod je naprosto senzační. Nemám proti tomu nic, ale tyhle věci mě opravdu štvou. Takže tímto se s váma loučím. Díky moc za to, že jste dokoukali tohle video až sem. A vidíme se u dalšího videa ze série Road to Glory. Zatím se mějte a čus.